Dneska krátké video z farmářských trhů. Vidíte provoz velký. Tome, co nám povíš? Který sleduje už 34 lidí, kam? Tak, takhle to tady u nás vypadá. Na farmářských trzích. Dáme si tady... Tome, tak se k tomu nevyjadřuji. Okej. Okay. Si namažuji druhou ruku. Kámo, ale tak tohle... Tohle jsou nejlepší banány na světě. Kámo, jestli chceš něco sladkého, tak si dej tohle. Aha, ale jsou vynikající, ty úplně sladoučké. Tady máme stánek s ovocem a zeleninou. Zde se zastavíme později. Strašně voní čím, jakým způsobem. Tady máš sladkosti. Tady jsou fresh lobsters and fresh shrimps. Tady je to. Svíčková. Svíčka, hi. Pasta amore. Hezky, to bude mít pěkný zvuk to video zase, protože točíme na mobil bez toho. To je káva. Můžeš dát kávu. Placky. Jak vidíte, tak máme tady všecko. Oblečení. Tady jsou z moře vyrobené mýdla. Květiny a opět oblečení. Jsou lampičky na solární pohon. To je pěkné. Co ty lidi nevymyslí? V Americe. Tady jsou kameny. Kameny. Já vám poradím. Nejlepší náramky dostanete u nás doma. Hi, how are you? Hi. Paní něco, co? Fish dip. Paní prodávala fish dip a byla milá. Chicken burger. Teď si něco dáme, kamo. Pico de gallo. To je zeleninka. To je pekárna, kamo. Tady je pekárnička. Domácí pěkně. Vypadá moc dobře, že? Teď si asi něco dáme. Já dokončím video, ať mám volné ruce. Tady proj... To hodně takový to. Je fajn, že nemají jenom jeden druh, ale je to fakt toho hodně, no. Všechno. Takže... Krátké video a já vám pak ještě natočím, co všechno jsme nakoupili. S Tomem. Tome, řekni čau. Ahoj lidi. Co říkal čau? Vždycky pojďte se na ty papoušky. Jsou krásné. Oni mají obojky. Oh, I'm okay, I know it. I like it. Tak my jsme si šli koupit v první věc si dáme koupit, tak je 100% original Florida Kiss Mad Honey.
How much is it? $12. All right. Tak než nám pan vydá, tak já vám ještě ukážu. Can I have the... $3 each or two for five? I'll take one. Okay. Ještě si vemu tady balzám. Blížček na píšček. Tuna nachos, rolls. We also have a seared tuna steak. Mm-hmm. And we have proteins of tuna, shrimp, and crab today. No. Tak my jsme v Boondocks. To je restaurace hned vedle těch trhů. Super, jak to vypadá. Tam... Za tamtou stěnou je minigolfové hřiště. To je velký bar. Tam, jak vidíte ty televize dole, tak tam je taková stage udělaná. Předtím je velké pódium, tam se chodí tančit. Tady je každý večer živá hudba. Stále s Tomášem, už si něco vybral? Ano. Thank you. Thank you. Teď budu muset vystříhnout to pivo. No. Na zdraví. Tak, co tu máme? Samé dobrůdky. Když si jdem vybrat, až si vyberem, tak vám ukážeme jídlo. Probíhá rozhodování, protože jsme zjistili, že to mají druhou stranu. Že by nějaký hamburger, nebo sandwich. A nebo klasika. Nebo fresh catch. Ribeye. Delicious entries. Appetizery, to jsou předkrmy. Makaroni se sýrem nechceme. Tome, co jsi zdal? Philly cheese steak sandwich s opálnýma bramburkama. A co jsi zdal navíc? Extra cheese, česká gastronomie, ta se nestratí. Ano, pro Zdenka Polreicha sýr navíc. A já mám tady pěkně dietně rýže, zelenina, kuře. Tomáš, já. Tomáš jedno, já. Tomáš fuk. Jinak dneska je sobota, takže je college football. Jsi tady oblíbený sport. To je Indiana proti Ohio. To byl sporný moment, jestli je to faul nebo není faul. Můžete podívat. Teďka zašlápl. No, dohadilo se tady hosti v hospodě, jestli to tak bylo nebo nebylo, jestli došlo ke zranění. Jinak ten skok už tam musel být. No.